Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série Satisfactory. Minule jsme odpalovali vesmírný výtah, věci, co potřebují tam. A jdeme si zapnout zrovna další milník, který nás čeká. Tedy co vybrat přednostně? To je otázka. Nebo ten průmysl, no, na ten průmyslový stejně nemáme ocelové nosníky a ty trubky. Tady jsou jenom trubky a rotor, takže vyber milník. Já dokud se nevrátí za těch 7, tak to nepůjde, dobře. Křemen, síra, ne, podhoubí, ukrytí. Aj, tohle chci ještě. A... udělám pár ringotů. Ať se můžou udělat ty špulky lepší. To byl ten lepší miner? Mhm. Toto je ono. Se to pokročili ocel. A ocelová trubka. Aha. Tyjo, tak to už bude chtět, ale... Musím vyrábat ten? Ocelová trubka chce ocelový ingot a ocelový ingot chce 3 uhlí a 3 železa. Na ty 3 ocelové. Kde se vydává tento? Ten ocelový ingot? Ne, dolů 2. V tomhle. No, on není ještě udělaný, on se musí udělat těch 200. Tohle to chce. Už je tu? Ne, ještě tu není. Tohle musíme splnit. Takže to chce udělat ocelové ingoty. Udělat těch 200 trubek a... Trubky máme? Ne, to nemáme, aha. Těhle ne, no. To se vyskoumalo teď. Donesem kojly. Takže to chce, hele, ještě nějakých 50 rotorů spustit. Mám 150 u sebe. Ty kojly jsi tam dával, alebo? Jaké kojly? Dráty, sorry. Kolko máš u sebe? A 2000 upichnu na postavu. A 15... Tam šláhni teda. Jsem potřeboval ještě tady to. Vyzkou. Tak tohle jsem chtěl rychlo drát vyzkoumat. Rychlo drát vyzkoumám, co to je? Kateriová elektronika. 100 těch rychlodrátů, ale co to dělá s tím oblekem, to tu není zmíněno. Co to je? Je to v Katerium, ten panáček, ale... další, přifouknutá kapesní dimenze, dalších 5 pozic. Katerium byste se vodivě a odolné korozi, takže je ideální pro drobnou pokročilou elektroniku. Jo, a Kateriová elektronika je tvůj oblek, obrázek, ale není tam napsaný, co to chce a chce to 100 špulek. Ještě má. Počkej, že... To mě ukazuje, ukazuje. Tak a přifouknutá dimenze, zkoumám 5 těch. Už se vrátila kapsle, ještě ne. 3 minuty ještě. 3 kilečka, já jsem věděl, proč si sem dávám ty betonky. Tady v té bedně úplně napravo jsou betony, železo a tyčky. Když ti pochybí, tak... No, já už mám plus minus připravené odstřep. Tak je to. Splnit ten milník, no. Ano. A tohle sem, 15 zůstalo. Teďka otázka, jestli to bude chtěli ten přenosný těžič, ta dvojka. Spraví jednotku, aj tak potřebujeme uhlí. Potom to prehodíme. Jedničku? Tak ten těžič budu potřebovat ještě jeden. Lebo... A co to zase chce? Železný. To chce železný plát? Čulkukám výrobu oceli. Není problém. A ta potřebuje one. Jak to nadává? Uhlí. Uhlí, no. Uhlí a železo dokopy. No, však já když tam budu, tak... Co chce tohle? Ocel, cement, 2 mám. Já mám taký plán, keď to tam dáme ťažiť, tak hned od začiatku dáme ten rozdeľovač pásu dopravníku. Nech máme preistotu predprípravu na to, že keď budeme potrebovať natáhnuť ešte jeden dlhý pás, tak tam budeme mať tú možnosť. Ono tam hlavne bude chtieť... Hele, mám tam ten zrovna uhelný generátor? Ne, to chce uhlí, tá vodu. Tak já tam dám zase ty spalovače biomasy. Technicky tam dám jeden a ten by měl pokryt oba dva ty těžící bazmeky. A bude jenom pro ně a bude se to tam holt občas muset, tam se dá bedna s palivem. Tam potom dotáhneme tam dráty elektrické. Je to nadaleko, takže potom, až to bude víc rozjeté, ta lokace celá. Teďka zatím bych tam nechal bednu s biomasou a jsem tam práskal 200, když tam člověk zaběhne. A tam jsou u toho hnedka 2 ty vápence, takže tam bych udělal nějakou rafinerku zase. Čili několik těch spálovačů a tak dále. Ty dráty tam dotáhne. Kolik toho u sebe mám? Keď hen hore spravíme ty uhelné. Tak není problém dotáhnout tam. No tak to už se tam potom natáhnou dráty a budou trubky, že? Tak. A ty tady 200 nepotřebuješ a 500 nepotřebuje, ale... Ale já zastavuju výrobu kabelů. Zastav kludne, nahod tam ještě další, tak. Ne, on... Odved odtiaľ pás, daj ten druhý sklad a daj tam vyrábať niečo ďalšie. Aj tento pás rozpojí a daj ho takto do boku sem. Víš čo myslím? Rozpojíš a dá sem vyrábu ďalšieho niečo, neviem čo tam dáme vyrábať, čo sa tam... Ne, že to bych furt se točil v kruhu, takže nope. Proste som to zastavil. Ty ocelové trubky tam môžeš, ale nie, ty zase ocel potrebujeme. No právě. Teďka vlastne je to... Kabely nepotřebujem, tak jsem to zastavil a nechám to prázdný. Vzal jsem z toho drátky, všecko k sobě, ať to tam nestraší a je. Dobrá. A my chceme... Co to chce? Tohle, toto... Teď jsem jich tam hodil 150. Já potřebuji 10 teraz. Asi vyrobím. Nemám. A to je všecko, co jsem měl u sebe. A to... Radši 200 trubek. To nejde stakovat na sebe? Aha, nejde. Takhle, takhle. Klidně si vezmu kilečko. Dráty. A já pojedu bez. Kapsy větší. Tak. V čem to bylo? Jo, tady to bylo ty větší kapsy. Tady je potom ještě jeden slot další na ruce, ale to je zbytečné zatím. Vylepšení skeneru předmětu. K čemu je ten skener předmětu? Skenuje předměty. No, jako to je mi jasné, ale jako chápeš. Aha, chápem, čo myslíš. No, jako... Jsi to po výrobu týchto? Biomasy, alebo čo? Co? Ne, není z čeho. Ne, není z čeho. Já jsem pobral pár stakov. V pohodě, já to teďka přepnu. Jelikož tam nic není, tak já tam dám výrobu. Ty brděl, čeho mám tady moc? Já tady mám bednu s listím a se dřevem, víš? Takže já potom, jak to dojde, tak pouštím z listí, ať to vyrábí, pak ze dřeva, až to všecko dojede, tak zase dávám z biomasy. A ten bordel. No, čisto teoreticky a prakticky, já jsem připravený, můžeme jít tam. Tak... Vyráběj... Počkaj, na výrobu tohto... Vyráběj... To budem mať. Dobré. Budeš mě dal, já si tady vezmu ještě ty plošné spoje. Jo, drátku jsem vyházel všechny od sebe, co jsem měl, jo, takže... 100 tištěných spojů mi bude stačit? Asi jo, že? Mělo by. A příprava. Ale chtělo by to zbíječku nebo něco na potom na odvrtání těch skal, co nám tady zavazí. Ale přišel jsem jenom jak zničit ty malé skalky, no. A... Chtěl jsem si tady něco? A tady jede výroba, tohle si vezmu. Tohle jebnu sem. Kolik je v elektronic? A stovečka to vydrží. Ty už ujel? Já už tam jdu, no. A traktory... Aha, tady je druhý. Zapojil si ten druhý. Stisknutím E otevřete pong, to je hezký, kdyby to šlo ještě, že? Aha, tam je slimak. Začnete... A ten další? By the way, nemůžu řídit tady ten traktor. Proč? Otevřete pong, nereaguje. Začnete Ečkem řídit traktor, nereaguje, takže ne... Nejde mi to. Musím. Nereaguje to na Ečko. Nechám tam. Nevím proč, prostě to nereaguje na tu klávesu, no. Pong je otevřený, místo aby byl zavřený, jestli jsi v něm byl. Něco jsi tam dělal, nevím. To jsou ty bugy. V tom multiplayeru, jak psali. Kam se dal? Neříkej, že zastrčil do kapsy. A, teď si to otevřel, no, tak. Byl zaseklý, že jo? Oho, sličilo načítal na novo. Není tady někde ještě... Nechci za... Autopilot aktivní, no, vypnout. Ale je celkem blbý, že když na tom sedíš, tak nemůžeš skenovat. Ne, mi cinkne uhlí. To je asi fakt nejbližší, 411, tam je 701. Ty vole, běž do řiti. Na čem se to asi seklo? Aby se to seklo, já jsem teda sem markem připravil. Ty vole, to... No je to možný. Ty vole, já na to mrdám na ty auta. Vzít všechno, rozebrat, do prdele s tím. Nevím, nic tady není. Nemůžu vstoupit do traktoru, protože už je tam plno. Mi píše na trávě. Já nevím, ty vole. Nákladní stanice, no, traktor, pojď. Nechápu. Nechápu, netuším. Něco je u toho traktora špatně, jak jsou dva a jezdí dva, tak to dělá bordel. Už jedu. Jo, chápu. Bych chtěl ty zdělat dole. O, ty tam máš toho velkýho. Ne, tam ne. Špatná stěna. O jedno vpravo. Ty děláš z čeho? Železo a beton? Je to zabržděné, je. Hele, máš tam kamaráda. Já vím. Padá dole. A utekáš? Neutěkám, já jsem mu zabil. A jo, to je jiný. Já tam vidím utekat do prdele někde. Ne, já jsem u auta. A vím, asi vizuály. No tak naše základny. Ne, ty stojíš na vrchu a já stojím u tvýho auta. Říkám asi vizuály, ale... udělám tady stěnu. Proč jsi udělal béžovou a ne černou? Já vím, to je jedno. Musíš se přichytit k základům. Aha. OK. Takže základ. Aha. Takže ta rampa půjde sem jako postavit, nepůjde. Půjde. Půjde. No, já musím dělat tu samou, co jsi udělal ty. Jedna rampa. Nemusíš, proč? Druhá rampa. Takže to nechce sedět. Takhle. Máme kučina vzadu. Kde? Vzadu. Nalavo. Úplně ho tam vidím. Základ. To je takový, já nevím, to stavění. Je to také debilné trošku. Je no. Stěna, můžu udělat teď už tu stěnu? Ano, hurá. Můžu. Kde ta stěna udělat i z téhle strany? Jakože, že bych udělal... tu, co máš ty, je tuším menší. Není menší. Ne, to je stejný, akorát je to šedý. Já jsem ji chtěl hodit tady ještě z boku. Celkom bych to bral brány, keby šel. A jo, takhle se to... Ty vole, to se dělá blbě tady tohle. Je, no. No a ty vole, tady, dolů. Proč to nechce udělat, dole? Nevím, nepídeš. Nevím. Jako pevně věřím, že... No, pojď. Tady. Ne. Tady jde, pokud to jde, ale tady prostě... že ono to chce ještě ten podstavec, bez tak. Základy. Asi. Ukáž. Teďka nechci základ, ale chci stěnu. Těch dole si vyzabíjal? Koho dole? No. Hurá. Těch typkov? Jakých typkov dole? To, čo byli prihody. Nevím. Já jsem je byl jednoho jenom. No. Tam byli traje. Konečně. Zmizli. Nevím. Dívej se, jaké fešné opevnění. Aby jsme to neminuli. Hell yeah. A doufám, že to už neminem. Jo, ty tři, to jsem zabil všecko tam na té straně. Jo, já jsem nevěděl, které myslíš. Sráč. Kilak a pol od toho je další. Nejbližší uhlí sem je kila. Moc velký sklon. Aha. Zaparkováno. No. Jak to říct, tam na tu skálu. Tam by se nešel. Takže to chce základ, rampa. Načo, potáhneme to tady to. Kade? Kade zasi? Jo, tam si, ne, tady na druhou stranu rampu. Však tady? Tady a pramo rovno. Jen tam ale kvůli tomu, aby jsme vylezli. A myslím takto. Tady je jedna. Tak, počkej, základ. Jeden. Druhý. No já si tady dělám chodníček. Kůž. No, to je lepší. Tu jsem, na vrchu. Co ty tam za zlušně až dole? Já jsem si udělal tady cestičku. Tady je ten. To je daleko to heblo. O, tam je tedy velký. Co myslíš, kolik mi sežere života? Velký kamarád. No, běhá to někde. Je, jo, já vím. Ty vole, uf. A srany, tak pojď ty zmetku. Pojď sem. No, pojď. Jde. Au. Krunýře, 3 z něj padly. Je, no. Houbom jak zrovna. No. A dá mi ťavku za dvě čárky. Čekal jsem od něho teda víc. Já vím, že jsi spravil cestičku hen tam hore, ale já jsem spravil cestičku, kde půjde uhly. Já dělám to druhý. To potřebujeme na ty ptákoviny další. Že půjdou dva pásy vedle sebe, víš? Jeden bude s uhlím a druhý bude tady to heblo. To je to heblo. Ale to máme asi úzkou nájezdovku. Však to zvedlo tohto pásu sem dole, směrem k uhlí, ne? Či? Jo, takhle, ty to chceš to? Já si myslím, že to stáhneme to vrchem. Ale tak jo, ok, může být, může být. Hen tady vrchom to nemáme čisté, hen tady spodkom to bude podle mě lepší. Ok. A ti tu vrátím cestu. Takže tohle bude jenom na auta. Ok, tak v tom případě není potřeba tohle. Je tam máš Katerin 208 metrů, aha. Ano. Tak fajn, tak v tom případě netřeba toto. To jsem zrušil a uděláme tady má cestu dolů. Tady jak jsem spravil ten most. Jej, kurva. A dobré, nedává to damage. Dává. Ne, mě to nedalo. Mě to dalo. Jsi špatné. Můžu to spravit cestičku. Jo, to máš ty základy ty jedničkové nebo dvojkové? Jedničkové, to je zbytočné dávat radši. No. To jdeš potom podle plochy, podle toho, kde si, víš. To mohli jsme od tohoto navíc dvojkové, ale natáhneme pásy. Jo no, já tady trošku udělám tohle. Taky ten povrch. Počkej, jampu nechci, základy. Ale je fajn, že to jde takhle krásně zvětšit. Aleho. Tady je surový křemen čistý. Ťuky. No, ten jsem našel jenom díky tomu, že tady si dělám nový podloží. Technicky můžu překlenout celou tu propast až tam tomu slimákovi. Já čítám, že teda řešíme ještě psovi volíru. A sestra, že správ mu tam vodu a kurení. Jasné. Že postavím mu celý barák normálně. Asi tě, hlavně mi to tady nedeplojní, já děkuju. Tam mám písy, ještě vidím. Já nevím. Tam je slimak, víš, jo? Žlutej, vpravo. Vepředu. No. Ale počkej, když tam teďka lezíš, já jsem chtěl zkusit, jestli to spadne, když rozeberu tu jednu, nebo to zůstane ve vzduchu, víš? O! Levitation? Doskoč tam. No to víš, jo. Doskočil by si, koukaj, počkej. Rozběh. Doskočil jak nič. Asi hej. Ale cesta tu víceméně asi zůstane, kdybychom potom chtěli něco dodělávat, tak já ju tu nechám. A jako toho vápence máme celkem dost. Já jsem to chtěl tam uzavřít, že tohle nebudem používat, ale nevadí. Jako mám to zadělat celý, jo? Udělat, nebo... Aby si nepadal dole. Náhodou se stane. Tak já to tady rozšířím. takhle rozšířím. To sme si... Áno, tu sa stane, že sa stane a také výžnosti. Já vím, hele, ono ve finále my na tomhle můžeme mít třeba elektrárnu. Nebo něco. Prostě chybí ti plac ke stavění, nevadí. Hele, vidíš tam vzadu ty stromy na, tom? Aha, to... Šutr? You are challenge me? Že nemáme stromy. You are challenge me? Joink. Jako co by člověk neudělal pro jednoho posranýho žlutého slimáka? Ne, co? Není tam ta svině, že ne? No jistě, že je. Už vidím, jak se to tam promenáduje, ty vole. Plivač? Hmm. To ještě dobré. Aj ty suka. Já ještě nevím ani, jestli přeskočím. Přeskočím. A ty už to do mě pliveš. Tak. Ačkej, saved. A ty auto se vysel sice rychlý, ale well. Kde jsi, hajzle? Slyším jeho pliv. To není plivač, ty vole, jo. A ještě psali o škubání, o zásecích. A vždycky, když potkám tady ty zasrané pavouky, tak ta hra má docela záškuby, ale to je hrou přímo. Se nepobral proč, ale je to tak, no. Tam je toxické, tam se nedostane. Toxické ne, no, ale pavouci jsou šik. Co je tady ještě? Oh, já věděl, proč to sem dělám. Kolik mám místa dost. Tady je křemen. Jo, slimáka jsem nevzal ještě, jo, jestli ho chceš vzít, než se tam dostanu. Našel jsem čistý křemen. Je. Já vím. Tak. A tady to chce rampu. Jak to je pouček? Že jo. To jsem bral jako mazlíka. Tak jo, jsme tak velkýho. Ačkej, začneme tady. Je to červoidná kokotina. Kde je ten slimák? Ten je až na kraji někde. Já mám. No právě. Hoď, tady, stavěj. Tak. Ono je docela vtipné, že ty hodíš jenom ten základ a vlastně pod to nic. To je takzvaný kapel. To stavení, jedné stránky je to dobré dostavení, z druhé je to na hovno. Jo, no, takové to zaměřování je takové horší. Saka. Aha. Ťuky, ťuky. No, pojďme se věnovat, čemu se máme věnovat. Křemen? Je potřeba na výzkum. Tak, tady mi stačí ten. Potřebujeme uhlí napojit. Jo, jo, jo. Já potřebuji, aby si ty postavil miner. Já tam nemám suroviny. Jo. Co to tu ještě je? Železná ruda čistá. To se potom natáhne. Ne, to bylo jenom na jedno vrznutí. ale... Jo, ten je vysoko ten křemen. Vlastně se mi nechce jebat. Píchat. Hmm, 46 křemené není moc. Ale tak, ale... Dá se. Ale pavouci už jsou mrtví, takže už by se to nemělo škubat. Co jsi tam našel pěkného v té jeskyni? A nic. Ale no, jak no. Nic? Však tady je slaninovka, ty vole. No. Slaninovka? Taká červeno-bílá houbička. Potřebujeme jednu. Že nic. Tak, tak, centrume. Krvička, to no. Týjo. Průchod do jeskyni. Aha, toxin, dobré, tak čelem vzad. Houbičky. Další jeskyně. Další slaninovka. My god. Doplníme. Možná sem dáme, jako si vyschla krvička, no. Možná sem dáme ještě jeden... Stavěcí pong. Aha, já jsem jinde. OK. Tak to se dá takhle oběhnout tu jeskyni. Takže tomu Slimejšovi se dalo dostat i bez stavění. No, nevadí. Máme tady pěknou cestu. Tady už je ohrazenou. No, to sem normálně nedá tu stěnu. Tak. Jako ten pástu to bude taky trošku kokotný, pojďte sem, ale jebat, funguje to. A přes co jde? Trošku přes zem, tak 20 metrů. Jo, v pohodě. Proč to máš takhle bokem, prdle, nevím, ale... Električka. Proč to mám jen tam, lebo jedno bude rozdělené, co bude na železo, druhé bude rozdělené na kategorii. Jasně, už jsem tady prdnul tohle. Již jenom posadíme a pro dnešek to zapíchneme. Dámy a pánové, děkuji za zhlédnutí videjka, doufám, že se vám líbilo, hodnoťte, komentujte. Máme konečně uhlí, dále příště rozšíříme pásy do hlavní části a tak dále. Máte se na co těšit a zatím na viděnou u dalšího videa.